škole, kde se všichni znají se všema. Líbili se mi tady profesoři. Protože když jsem tady byla na prvním dnu otevřených dveří, tak se mi strašně líbila ta atmosféra. A protože je to útulnější než ostatní školy. Mně se hrozně líbil celý ten koncert. Protože podporuje výjezdy do zahraničí v sextě. Protože si myslím, že to je dobrá škola, že mě připraví na vysokou školu. Můžu vybrat, co mě víc baví. Tak protože se mi líbila přívětivost profesoru na přípravních kurzech na přijímačky. Tak to na mě tady působilo hrozně pozitivně. A zahrada je taky nádherná. Já jsem se byla pak podívat na ukázkový hodině a tady lidi mi přišli strašně fajn. A taky jsem dostal doporučení, že to tady učí se dobře. A kvůli tomu vlastně rodinnému prostředí. Vlastně Bork naučí souvislosti. Protože jsem tu znal dopředu hodně lidí a doporučil mi to. A pomůže mi zjistit, co mě vlastně doopravdy baví. Protože se mi tady líbilo to prostředí. A ten Bork byl vlastně taková volba, protože měl fakt dobrý výsledky. Mám asi školní zvířata. Víš, že ta škola není ani velká, ani malá a králice, které máme na zahradě. Máme možnosti si zkusit různé věci. Způsob výuky a líbí se mi, že tady vlastně nezvoní, takže si musíme čas organizovat sami. Ten Bork mě fakt navedl tím správným směrem. A všichni studenti se navzájem znají? Myslím si, že jsem měl možnost poznat úplně všechny možné sféry. Že se tu všichni mezi třídama známe. Takže mi opravdu hodně pomohl v tom, kam jít později na vysokou školu. Že jsem si tady našla skvělou partu. Že Bork dává strašně moc příležitostí a rád, jak se dostat třeba i do zahraničí, což třeba mě osobně šíleně pomohlo. Kdy moji spolužáci, tak jsou fakt něco jako druhá rodina. No, že se všichni známe se všema. Líbí se mi hlavně způsob výuky. Ale nás tady není zase tak přeplněno. Není to vůbec jako na základních školách. Že vím, že kdyby se cokoliv stalo, tak tu mám spoustu kamarádů, je třeba ze strany profesorů. A taky se mi velice líbí učitelé, jsou velice příjemní. Který vím, že mi poradí nebo mi pomůžou. Je to super kolektiv a je to hodně i útulno, cítím se to dobře. Komunita. Protože tady jsou výborní studenti, se kterými se dobře spolupracuje. Útulná malá škola. Proč bych jako dítě chtěla chodit na Bork, jsou v podstatě stejné důvody, proč sem chodím ráda jako učitel. Sympatiční kolegové. A protože tady jsou výborní kolegové učitelé, se kterými se tady dobře žije. Skvělí studenti. Na každém kroku jste obklopeni talentovanými a inspirativními lidmi, a to rozhodně mezi studenty, ale i mezi učiteli. Příjemné prostředí, ve kterém vaše děti mohou rozvíjet svůj potenciál a najít směrování pro svoje budoucí studium. Vynikající školy v přírodě, co víc si přát. Chcete-li se o naší škole dozvědět víc? Podívejte se na prezentaci školou Fotokrok za fotokrokem a přijďte se k nám podívat při nejbližším dni otevřených dveří nebo si domluvte individuální návštěvu. Budeme se na vás těšit.